Ahoj, tady je Zazi. S tímto seriálem se naučíš z Pro Tools snadno, rychle a bez zbytečných keců. V 9. díle se dozvíš o tajné zbrani v Pro Tools, která ti umožní stříhat rychle a přesně. Tvůj první loop tak bude na světě. Funkce Tap to Transient se nachází pod panelem nástrojů a dá se vypnout či zapnout zkratkou Command Alt Tab na Macu nebo Ctrl Alt Tab na PC. Když ji zaktivuješ, změní se chování navigační klávesy tabulátor, kterou znáš ze 7. dílu. Pohyb kurzoru od označeného místa se totiž nebude dít po střizích, ale po transientech. Jestli nevíš, co to je, sleduj. Všimni si, kde bliká místo Insertion a kam se po stisknutí klávesy tabulátor kurzor přesune. Ano, přesně na místo, kterému se říká transient a je charakteristické právě pro perkusní zvuky. Tím si nyní zvolíš In Point. Out Point zatím zvolíš přibližně za letu, stiskem šipky nahoru. Přišel čas najít Out Point přesně. Orientací mezi inem a outem ve výběru urychlí šipka vlevo a vpravo. Držím Shift a Out posunu před první dobu následujícího taktu. Shift a tabulátor mi pak Out lokalizuje přesně na dobu díky funkci Tap to Transient. Abych si mohl ověřit správnost výběru a nemusel si ho pořád pouštět dokola, nastavím si časy, které mi stačí na to, abych mohl poslouchat pouze okolí in a out pointu výběru. Čas preroll mi většinou stačí 3 sekundy a post nekonečný. Spacebar, mezerník, mi přehraje výběr od začátku do konce. Od outu dál, command nebo kontrol šipka vpravo. Modifikace s altem hraje do out pointu. Alt a šipka vlevo pak hraje do in pointu. Stejnou službu udělají klávesy 6 až 9 pod funkčními klávesami. Command nebo Ctrl T pak provede Trim to Selection. Stejného výsledku pochopitelně dosáhneš i rozstříhnutím pomocí klávesy P nebo Command nebo Ctrl E. Zbytečné části pak můžeš smazat. Svůj výběr si také můžeš uložit do cliplistu pro pozdější použití pomocí Command nebo Ctrl R. V cliplistu se položky řadí alfanumericky, tak na to mysli. Jo a na diakritiku raději zapomeň. V 10. díle se dozvíš, jak udělat výběr pomocí scrubbingu. Tap to Transient totiž není samospásný a scrubbing ovládají ti nejlepší, tak se k nim přidej.